I doma i vy tady ve studiu známe úsloví, kdybych měl klobouk, tak ho před vámi smeknu. Tak dneska budeme mít příležitost všichni, protože tady budeme smekat, až se usmekáme, ale protože jsme v hodině pravdy, bude to tak trošku jinak. Nějaký kouzlo? Ebore? Taky nějaký kouzlo asi. Tak víte co? Já vám představím dva slavné Jungovy. Možná, že vám to něco řekne. Erik a David po 15 letech v cizině se vracejí se svým cirkusem Jung sem do republiky a předvedu vám váš úkol. Úkolem je sestava žonglování s cylindrem pro dva. Chybou je pád cylindru z hlavy. Cylindr se však může po dopadu urovnat na hlavě rukou, což se za chybu nepočítá. Pro úkol je stanoven časový limit 2,5 minuty a jsou povoleny 3 pády cylindru, po nichž je třeba ve 2 zopakovat příslušný trik. Vy jste myslel, že by měl být konec? No ještě ne. Tak, máme hotovo, díky bráchové, hezky, potlesk pro vás.